Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny na mém kanálu u dnešního videa a vítám především nadšence do motorsportu a hlavně dnes nadšence do rally závodění. Podle mě ta nejšílenější motorsportová disciplína, kde opravdu potřebujete neskutečnou kuráž a kvality a tady se teprve poznají ti praví jezdci a vždy smekám klobouk před rally závodníky, protože to je opravdu neuvěřitelné umění. Vracíme se trošičku v čase, dámy a pánové, o 17 let zpět. Je to tak, Richard Banzeli, na který se dnes vrhneme, vyšel v roce 2004, je už to tady 17 let od vydání, přesto do dnešního dne pro spoustu lidí je tento rally simulator ten nejlepší ze všech v historii a je velice oblíbený. Spousta komunit po celém světě se kolem této hry stále motá a vytváří různé módy, úpravy a tak dále. A já jsem konečně neodolal. Kdysi jsem Richard Banzeli krátce hrával, ale neměl jsem na to tehda úplně potřebné vybavení a moc času jsem tomu nevěnoval, ale dlouho jsem si říkal, že se k tomu někdy chci vrátit a otestovat to a dát skutečně na rady lidí, kteří říkají, že to prostě stojí opravdu za to a že je to lepší i než Dirt Rally, než VRC a podobně. A Jimmy Broadbent mě přesvědčil a zlákal mě, jak se dalo čekat, v jednom z jeho nedávných videí mě dokonale přesvědčil, že už nastal ten čas, že to musím vyzkoušet, čili vrhneme se na to, nebude to úplně základní hra Richard Banzeli. Je to masivně modovaná verze od Rally Sim Fans, myslím, že maďarských borců, nepletuli se. A v popisku videa budete mít odkaz, kde můžete vše potřebné jednoduše stáhnout. Není to nic extra složitého, prostě poměrně jednoduchá instalace všeho. A můžete s tím zažít neuvěřitelnou porci zábavy, pokud máte aspoň trošku rádi rally nebo motorsport. Co ten mod do hry přidává? Obrovské množství vozů, tratí, RZ, i české, slovenské, po celém světě, upravuje nějak i fyziku, přepracovává zvuky, které jsou úplně dechberoucí, opravdu mnohdy se mi až ježily chlupy z toho, jak nádherný zvuk těch vozů ve hře je. A další a další věci. Zatím se mi nepodařilo tedy zprovoznit českého spolujezdce, ačkoliv by tam měl být společně s švédským, francouzským, německým a anglickým a maďarským. Tak ten český se mi nedaří zatím rozjet, ale to nějak časem vyladíme. Tenhle mega mod podobný vznikl i v České republice, protože v České republice velice dobrá komunita kolem tohoto, jenomže já jsem se jako nejdřív dostal k tomuto módu právě díky videu od Jimmyho Broadbenta, takže časem někdy otestuju třeba i tu českou variantu, jaké tam jsou mezi tím rozdíly, co tam je jiného a není, ale měl by být podobný a obsahovat taky různé tratě, vozy a tak dále. Takže nebudu to zdržovat, už jsem myslím kecal příliš dlouho a vás zajímá samotná hra, já teda jenom v úvodu zmíním, že prostě mě to opravdu překvapilo, já jsem věděl a pamatoval jsem si, že je to dobrá hra i z toho, co samozřejmě říkali ostatní, ale překvapilo mě až jak skvělá je, jak skvělý to má ten jízdní model, tu fyziku, chování vozu a překvapilo mě taky, jak stále dobře v mých očích graficky vypadá. Samozřejmě nedá se to srovnat třeba graficky s VRC 9, je to 17 let stará hra, ale vypadá lépe, než jsem si myslel, že bude vypadat. A pro mě je to naprosto dostačující grafika. Srovnal bych to například, já nevím, třeba s klasickou standardní Assetto Corso. Tu úroveň té grafiky plus minus, jo. Takže to bychom měli. Ještě jedna rada na úvod. Doporučuji, pokud to budete zkoušet, si ve Windowsu v nastavení volantu dát úhel řízení na 540 stupňů a ve hře na to nijak nemakat. Nacházíme se tady v menu, tohle je menu konkrétně už toho módu, máme tady online rally, je tady nějaký time trial, tuším, že tam potřebujete přihlašovací údaje od té komunity, zatím ještě nemám, ani jsem neskoušel, jestli to je dostupné pro všechny, nebo je to jenom pro ně, nějaké ty členy. Každopádně to hlavní a to nejdůležitější, prostě zajezdit si můžete,
tady se na to můžete podívat. A začneme, dámy a pánové, pohledem na vozy. Začneme pohledem na vozy. Tady už vidíte jednotlivé skupiny vozů, kterých je opravdu celá řada. A pojďme si dát rovnou tedy všechny vozy a můžeme si to v rychlosti projet. Najdete tady celou řadu vozů historických, současných, vzácnosti, legendární kousky Audi Quattro, parádní Citroeny některé, starší, novější, máme tady i VRC variantu 2017, 2018, DS3 R1, trochu silnější varianta tady, potom R5, VRCčková varianta, legendární Xara 2006, Fiat Abarth 124, tady Fiatek 126, vidíte i nějaké parametry po pravé straně, Ford Escort starší, novější, Fiesty, těch je tady spousta různých variant a dostaneme se samozřejmě také českým kouskům. Honda Civic, Hyundai, všechny možné Hyundai, tady velice moderní a téměř současná coupé 2020, ten je to myslím ta nejnovější varianta teďka, která byla relativně nedávno představena. Lada Kalina dokonce, stará Lada, Lancia, samozřejmě nesmí chybět Lancia, Lotus Exige, Mazda 323, Lancery, parádní Lancery, Opel Adam, pár dalších Oplů, Ascona, Manta, Peugeotky, Porsche, to jsem ještě neskoušel, to bude pořádná zabijárna si myslím, Renault, Clio také tady jsou, stále pokračujeme, dámy a pánové, stále pokračujeme, Seat Leon Cupra, Škoda 130LR, tady je naše mašinka, 130RS, Škoda Fabia R5 a R5 Evo, jedny z mých nejoblíbenějších rally vozů všech dob, mě naprosto skvěle se s nimi jezdí, otestujeme jak je to tady v Richard Burns Rally, také legendární Fabie toho staršího typu, která zaznamenala víceméně takové možná asi nejlepší období škodovek ve VRC a vystřídalo se tam dost zajímavých jezdců tou dobou a i nějaké úspěchy, samozřejmě také smutná památka na Colina McRae, která se váže k tomuto favoritek. Je tady samozřejmě i Škoda favorit. Subaru Impreza, naprosto legendární vůz, který si také určitě někdy zkusíme. Další Imprezy různých typů, Toyota, Celica, Yaris, Trabant. Trabant, paráda. A Volkswageny, Wartburg. Yes. Tak tolik, co se týče vozu a jejich zatraceně hodně. A teď, co se týče tratí. Tady tyto, myslím, jsou klasické ze základní hry, nepletuli se. Špatně se tady v tom docela orientuje. Nebo respektive ovládá se to, protože vás to vždycky vrátí zpátky úplně ty základní nabídky. Jejich dost, ale to je jenom taková ta základní nabídka. Teď se tady podíváme na hromady a hromady a hromady nových tratí, které tuším přidává ten mod. A hnedka tady máme na úvod Slovensko, Peklo a Peklo Reverse, Mlínky, Japonsko, Akagi. A můžeme pokračovat, jsou tady různé od Šotolin přes asfalt, přes sníh, Francie. Počkat, Puy-de-Lac, ten myslím jsem měl i v Assetto Corsa. Peregrosa je parádní, tady jsem ještě nejel, ale také znám. Slovinsko, Japonsko a můžeme pokračovat. Česká rally škola, dokonce Vesla, Shakedown, Pikes Peak je tady. Hromada. Podívejte se a nekončíme. České Halenkovice, Sturec, Svince. Po celém světě tratě. Hromada českých. Tak daleko jsem předtím ještě ani nedojel. A to jsme byli pouze tuším u asfaltovek. Pak tady je hromada samozřejmě šotolinových. Prostě mohli byste jezdit do konce svého života. A neprojedete asi úplně všechno, co tady je. Což je naprostá paráda.
sněhové tratě, super speciály, které jsou tady také různé z celého světa. Slovakia Ring, OK. Zase jsem sjel blbě. Tady jsou nějaké tratě speciální přímo od tvůrců toho módu, které ještě nedodělaná pre-alpha. OK. A když půjdeme dále, české tratě přímo samostatná sekce, ještě tady je Příbram, Stříčkovy, Zadní Poříčí, Oslí, Stříčkovy, Hrádek, Liptákov, Semetín, Zádveřice. Wow. Co víc si přát a další, to jsou ještě složky, ve kterých je hromada tratí v každé. Neuvěřitelné. Tak pojďme si něco tam fouknout, samozřejmě si musíme dát Českou republiku, tak pojďme zkusit na úvod trať, kterou jsem teda testoval, když jsem testoval ten mod, a ať si neudělám úplnou ostru hnedka na začátek. Stříčkovy, Zadní Poříčí, 7 km, asfaltovka tedy, takže to bychom měli, počasí si tady můžete samozřejmě také nastavit, můžete si tady nastavit jakoby vlhkost té vozovky od suché přes vlhkou, nebo jako plně mokré, pak je tady počasí, déšť, silný déšť, bez deště, noc, jsou tam i různé další, zamračeno a mlha a tak dále. My si dáme. Počasí naprosto v pohodě, prozatím. Co dáme? Dáme škodárnu. Na úvod určitě ano. Dáme si Evo, škodu Fabii R5. Tady vždycky, pokud si vyberete nějaký vůz, nejsem si úplně přesně jistý, jak to technicky funguje, ale myslím si, že to funguje tak, že je určitý počet slotů na vozy, které tady můžete přepínat, jich myslím snad jenom 5, a do každého toho slotu musíte zvolit ten vámi vybraný vůz, čili jako, i když je tam třeba, já nevím, řekněme, jo, 200 aut řekněme, tak jenom jakoby nějakých 5-6 jich je tam aktuálně uložených, takže musíte to střídat, takže když si zvolíte to auto, je tady download, kde to odentrujete, ono se vám to asi během 2 sekund nějak stáhne, prostě do té hry nahodí. Ještě tady pro jistotu vždycky dávám install car, abych se ujistil. A to je vše. Potom tady samozřejmě můžete mít ještě různé typy poškození, realistické nebo nějaké trošku slabší. Tohle je hra, která neodpouští, dámy a pánové, to je hra, která neodpouští. Stačí málo, rozsekáte se, to auto je nepojízdné, chcípne vám milion různých druhů poškození, čili není to prdel v uvozovkách. Samozřejmě můžete tady různě nastavit ten vůz, pohrát si s nastavením a tak dále, ale teď už pojďme na to. Tak dámy a pánové, sedíme ve voze, vrhneme se na to, mám z toho obavy, jedeme na to, trošku si to pamatuju. Dobře tady funguje navigace. Krásný pocit hnedka na úvod. Tady rychlá sekce. Ptáci, které jsem málem přijel. Opatrně je to takové nerovné ten povrch. Skok. Pořádný skokánek. Tady. Co jsem si stihl všimnout během testování, tak zatáčky, které jsou označovány jako fast, jako rychle, tak člověk do nich potřebuje zabrzdit více, než by čekal, podle toho názvu. Co neumím vůbec v Richard Burns Rally, je používat ručku, z nějakého důvodu mi to, teď zrovna mi to vyšlo, nejde tady, bude to chtít cvik. Ono samozřejmě je lepší ručka normální, než na tlačítku na volantu. Pole. Chybička se vloudila. Bacha lidi, tyhle ten člověk se hýbal. Dokonce. Ani nedýchám, ale užívám si to naprosto maximálně. Bacha! A jsme v háji, dámy a pánové.
A jsme v háji, myslím. Auto je asi na šrot, ano. Mé auto je poškozeno vážně. Myslím, že si můžeme zavolat pomoc a dostat se na trať, ano, diváci, kteří nejdou vidět přes bohužel nějaký plot. Ale myslím si, že tady už jsme dojeli. Tady to už neprobudí nic. Dobře, to byl první pokus. Pojďme na další pokus. Můžeme se tady podívat i některé jiné kamery, které tady jsou. Nejlépe se ale samozřejmě jezdí z této. A je to tady, vyjíždíme kupředu. Nezničit nikomu tady ty malebné domečky. Malebné české domečky. Wow! Máme teda 5 rychlostních stupňů. Tady na tom úvodu se to vyhulí na maximum, wow. Bacha. Tady opět bude ta trošku obsavá sekce. Ty vole, bacha zase na ty ptáky, zatracené. Ono se to takhle jakoby stáčí ještě z kopce dolů. A je tam skokánek navíc, takže je to velice nebezpečný úsek. Tady raději opatrně. Tady si nevěřím. Já jsem to tušil, zase to nepodaří. Zbořil jsem tam nějakou ceduli. Ta ruční brzda mi v Richard Benzley dělá masivní problémy. Bohužel. Mi to nesmí chcípnout. Mě to chcíplo, já jsem to věděl. Pojď, holka, zaber. Povedlo se nastartovat. A můžeme pokračovat. Vůbec se to neviděli, tohle se vůbec nestalo. Chtěl bych si aspoň jedno dostat do cíle. A to se neporazí, protože tady jsem to přejednal a tady zabiju diváky. Pokus číslo 983. teď už vážně. Budu se snažit maximálně soustředit, nechám vás užít si i zvuk. Zatím žiju. A tady... To nevíde. Tady to nevíde, já jsem v příkopu. Prdel. A se na to. Yes. Bacha na kytičky, bacha na kytičky. Pěkné nějaké záhonky tam měl někdo. Tyho, tam někdo lezl do cesty, to snad. To snad ne. To je velice zajímavě udělané. Takovéto věci se tam stávají. Pacha, ty vole, na ty všude přítomné sloupy. Loučíme se s jednou vesničkou. Tady to myslím hodně se zatahuje a jsou tu na výjezdu ty sloupy. Do toho nechcete napálit. Pokud vám je život milý a tady průser. Hodně pomalá levá. Ale se nám to zužuje. A zrychluje. Ty vole. To je záhul! To je záhul! Já jsem se tam lehce dotkl asi kraje silnice, někde mi to tam škublo s tím vozem. Vůz je vážně poškozen. Ani tentokrát nedojedu do cíle. Blížíme se pomaličku k cíli. Vidíte mimo jiné také na tom hadu, na tom uživatelském rozhraní spoustu užitečných a zajímavých informací během jízdy.
Pozor, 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 tady. Cítím průser, je to tady, je to tady, je to... Padej, ty vole! Má mi tam někdo vlezl do cesty. Závěrečný úsek. Bacha. To byla zrádná zatáčka, to vypadalo, že to půjde snadno. Wow, ty vole, tady na vnitřku ty pneumatiky, to bylo také zrada. Uf, neskončil jsem v poli, jsme v cíli. Uf, přežil jsem to, přežil jsem to. Pojďme to tady stopnout. Wow. Tak viděli jste, že to není žádná sranda. Je to náročný kousek, ale naprosto báječný kousek. Zážitek z jízdy úplně báječný. No a teď si dáme a pánové na chviličku. Vychutnejme. Skvělý, ale naprosto skvělý zvuk a pohled TV kamer. Tady s některými vozy je ten zvuk úplně dechberoucí. Nadhera, to jsem snad žádné hře ještě nezažil ani v Dirt Rally, ani ve VRCčku. Opravdu do detailu, neskutečně vypiplané a i prostě to, jak se ten zvuk přenáší podle vzdálenosti a... úžasné. Jak nám to krásně bublalo, paráda. Nepovedený pokus průjezd ruční brzdou, tenhle ještě horší. Trošku jsem tam vybral trsy trávy, nějaké ty hřiby možná jsem tam nazbíral. Zdá se mi ale, tohle je možná slabinka, tak člověk si to bude muset zapisovat po staru na papír. Asi, že si to nepamatuje po vypnutí možná časy. Nebo se mi to alespoň zdá, protože mám pocit, že mi to tam teďka ukazovalo jakože po dojetí, že ten můj čas, který jsem vzal, že je nejlepší. Včera, když jsem to ale zkoušel, tak jsem myslím vzal lepší čas, ale možná, že si to tam blbě pamatuju. Zakázaný prostor pro diváky, OK. Tady jsme vyjeli z vesnice a tohle se nestalo, tady jsem to trošku podsuchal, ale autíčko drželo, trošku možná ten plech jako poklepaný, ale to je jenom pro lepší aerodynamiku, no to je pro lepší obtékání vzduchu, trošku jsme snížili hmotnost vozu, takže úplně v pohodě. Tady ten model poškození neodpouští, takže stačí opravdu někdy málo někde něco provést a máte po srandě, tady nám to trošku problikává, ale jinak paráda. A já už zase mlčím. Krása. Wow, slyšeli jste to? Krávy! Těch jsem si předtím nevšiml.
pokud byste se dostali do té hlavní obrazovky úplně, tak do toho módu se dostanete přes nastavení plugins a Relifans HU a tady už jsme v tom menu, které jste viděli předtím, kde si můžete vše povybírat, jak chcete. No a na závěr si dáme ještě něco. Pojďme si dát třeba tento parádní Mitsubishi Lancer Evo. Foukneme ho tam, že by mělo být připraveno. Je tady nějaké nastavení na sníh, možná, že pomůže. Pojďme to zkusit, jsem zvědav. Pojedeme teda ve Francii. Tohle kombinace, kterou jsem teda neskoušel. Uvidíme, co se týče kamery. OK. Tohle bude asi nejlepší zase. Fast left 50, easy right 70. Fast left. Průser nedotáčivé jako kráva. Ale jedem. Za horizont, přes který jsem samozřejmě nic neviděl. Divle, že já mám pneumatiky na asfalt a zapomněl jsem je přepnout. To je dost možné, ale frčíme. Teda pokud se tomu dá říct, že frčíme. Protože je to jedu poprvé, tak jsem čekal, že tak ve druhé, ve třetí zatáčce, nejpozději budu někde ve stromě. Samozřejmě jedu trošku opatrněji. Wow. Problém. Zavíme diváky. No aby jsme to měli kompletní, tak se vrhneme také na šotolinu. S Citroenem se vrhneme na jednu z polských RZ. A jede se na věc. Přepínám kamery a hnedka jsem v průšvihu. Tady máme nějakou vracečku. Trošku jsem se tam zahrabal. Příkop. To je vždycky příkopy u vraceček, to je nejlepší. Tohle padejte! To je vůl! Já nechtěl zemřít asi. Wow, to je rozdíl najednou, jsem teďka byl zvyklý to testovat na těch českých asfaltovkách. A je to rozdíl, ale i tady je ten fyzikální model a jízdní model parádní, zdá se. Zajímavé, jak se do toho občas míchají ta česká slovíčka. Nějak to dořeším, nebojte se. A tohle už nedám. Tady se někde projedeme po lese, budu doufat, že tam nebude strom, nebudu. Auto žije. Je to kratěvčka RZ, snad ji dojedeme do cíle. Omlouvám se všem, k tomu mé jezdecké neschopnosti trhají oči, ale tohle chce opravdu... ty vole! Tohle chce opravdu cvik. Porovnání s VRCčka nebo s Dredrel je to určitě náročnější. Jo, jasně. A jsem na střeše. Ale otestovali jsme si to. Paráda. Tak dámy a pánové, pro dnešek to bude vše. Já vám děkuji za pozornost. Foukněte tam like, pokud se vám video líbilo. A pokud byste chtěli vidět něco dalšího z Richard Burns Rally, tak o to víc tam foukněte like. Pokud se jich se sbírá dostatečný počet a uvidím, že vás to zajímá a baví, že byste chtěli něco dalšího z Richard Burns Rally vidět, tak bych něco případně natočil. Já si to zatím užívám, naprostá paráda, lituji toho, že jsem se na to nevrhl už dříve a mám před sebou spoustu práce,
projet všechny nemožné zajímavé RZ-ty a tratě a kombinace. Super. Super zážitek. Doporučuji každému z vás, v popisku videa tady najdete odkaz na ten mod a samozřejmě budu rád taky za nějaké tipy, rady, pokud víte, jak zprovoznit toho českého spolujezdce a tak dále. Určitě to uvítám. Teď už se ale loučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne, pište do komentů, co vás napadne, mrkněte i na má další videa, pokud vás tam něco zajímá, věřím, že ano, tak hodně, hoďte klidně i odběr, no a moc bych chtěl poděkovat taky všem členům kanálu, víš, co tam přeletěla srnka. Naviděnou, naslyšenou.